pohřben zaživa. Jednoho dne stařena onemocněla a její manžel strávil každý den u její postele a snažil se ji uzdravit. Bohužel zemřela a její manžel byl zničený ztrátou. Byla to jeho jediná pravá láska. Brzo poté přijel doktor a prohlásil ji za mrtvou. Bylo to k polovině léta. Zavolali pohřební službu a druhý den ji pohřbili. Stařec byl tak zarmoucen, že když byla rakev jeho ženy spuštěna do hrobu, pokusil se za ní skočit. Lidé na pohřbu ho museli držet zpátky, dokud nebyl hrob zaplněn. Osamělej a nešťastný muž se vrátil do svého prázdného domu. Tu noc ho probudil podivný zvuk. Bylo to hlasitější a hlasitější, ale nemohl přijít na to, odkud to přichází. Když se otočil k posteli, tak spatřil ducha. Viděl postavu ženy stojící za oknem jeho ložnice. Z hrůzou si uvědomil, že je to jeho manželka. Oči měla zapadlé a duté. Ústa měla otevřené do kořán v tichém výkřiku a prsty jí škrábaly na parapet. Běžel k oknu a otevřel ho, ale postava se vypařila. Zavolal doktorovi a poprosil, aby bylo jeho tělo ženy vykopáno z hrobu. Doktor to odmítl, aby rakev byla vykopána a řekl starým muži, že jenom to je stres po smrti jeho ženy. Ale stařec každou noc viděl to též zjevení za oknem. Konečně stařec to už nemohli vydržet. Vstal z postele, oblékl se, popadl lopatu a zamířil na hřbitov. Přišel k hrobu své ženy a začal kopat a kopat. Když nakonec objevil rakev své ženy a otevřel výkop, tak se lekl. Ústa jeho ženy byla do kořán, po celé vnitřní straně výka rakve byly škrábance a prsty měla opotřebované až na kost.